Dobrá, jmenuji se Honza a chci, abyste mě prohlíželi, koukali na mě, šli na můj Facebook a tak okomentovali, prosím vás. Chcete, aby jsem natáčel, tak budu i sportovat jenom kvůli vámi. Jo? Jestli ne, tak napište ne. Jestli jo, tak jo. A musíte vždycky můžu vám zaspívat, zatancovat, můžu vám cvičit, co chcete. Jo? Co chcete? Hlavně ne gymnastika a tak to ještě neumím. Jo. Jdu do fitka, tančit umím a zpívat umím. Jestli chcete, tak mě sledujte. Ahoj.